Zdravím všechny příznivce tohoto kanálu, já jsem Peťan a v dnešním videu si povíme něco o radonu a o měření radonu takovouhle radonovou sondou. Když bych začal radonem samotným, tak radon je radioaktivní plyn, který vzniká přeměnou uranu, který se vyskytuje v přírodě přirozeně. A ten plyn proniká jednak samozřejmě do té přírody, kde ty koncentrace jsou poměrně nízké, protože to všechno v podstatě větrá. Ale vniká i do domu nějakýma prostupama, izolacema, různýma prostupama kolem vody a tak dále. A v domech se ten radon může hromadit. Radon je radioaktivní, jeho vdechováním si vlastně ozařujeme plíce a další orgány, hlavně teda ty plíce. A může vzniknout rakovina plic. Před samotnou stavbou se provádí vždycky radonový průzkum a podle toho se dělají nějaké opatření, většinou se používá nějaká protiradonová lepenka nebo přímo odvětrání základů. Tady na stránce Státního ústavu radiační ochrany je spousta informací, které si o tom radonu můžeme zjistit. Je tady nějaký obrázek, jak vlastně ten radon do toho domu vzniká. Je tady nějaká mapa, kde vlastně vidíte, jaký jsou ty koncentrace v té České republice. Samozřejmě před tou stavbou domu vždycky je potřeba udělat nějaký radonový průzkum, potom udělat nějaké to opatření. Těch informací to je docela dost, určitě doporučuji navštívit ten Státní ústav radiační ochrany. V podstatě, jak jsem se dostal k tomu měření radonu, tak na webu svépomocí vyšel článek monitorování radonu svépomocí, kde jeden člověk popisuje vlastně, jak ten radon funguje, co ten radon je, jak se proti němu bránit a hlavně jak ho měřit. Společnost Tesla vyrábí mimo jiné i sondy, které dokážou měřit radon. Mají tady takovýhle radonový program, jsou tady nějaký různý typy těch sond a já jsem si z webu Petr Pec, takováhle stránka to je, nechal zapůjčit radonovou sondu. Jedná se o tuto radonovou sondu TSR 4S. Je to radonová sonda, která vlastně komunikuje přes ten Sigfox. Je to vlastně IoT síť. Ta obsluha té sondy je strašně jednoduchá. Je to prostě takováhle konzerva. Nabíjet se to ani pořádně nemusí, protože ten princip těch IoT věcí je takový, že vydrží strašně dlouho na baterku, takže tahle ta sonda dokáže zhruba rok měřit bez toho, aniž by se vybila. Stačí sem našroubovat anténu a umístit někde na stavbu nebo do nějakého prostoru, které chceme monitorovat. Zapne se to, sonda se spojí s tou sítí a každou hodinu vysílá tu naměřenou hodnotu. Pokud tam ten signál není, není to žádný problém, je tady USB, který jednak slouží k nabíjení a jednak slouží ke stažení těch dat z té sondy. Takže ty data se dají stáhnout i dodatečně. Ale ten hlavní princip je takový, že to vlastně ty data odesílá online na internet. Tohle je vlastně součást balení, který jsem dostal. Je tady ta samotná radonová sonda s anténou, USB kabel s nabíječkou a takovýhle držák. Pokud chcete tu sondu umístit třeba někde na stěnu, tak se to přivrtá. Pokud třeba provádíte to monitorování jakoby dlouhodobě, takže dá se to takhle jednoduše do toho umístit, k něčemu přišroubovat a je to v pohodě. Já jsem tu sondu už na stavbě měl, takže já vám teď pustím video, jak to tam probíhalo, to měření. Jak říkám, je to strašně jednoduchý, takže tam zase až tolik informací nebude. Takže se koukněte na to video. Nyní se nacházíme na stavbě, tedy v místě, kde se bude ta radonová sonda instalovat. Jak je vidět, ještě se jedná furt o hrubou stavbu, už je dokončená elektrika, nějaký tyhle ty instalace. Začínám dělat omítky, respektive pokračuju v omítkách, tady už to je vidět, tady už je něco hotového. Důležité je, že na zemi je navařená ta izolace protiradonová, respektive jedná se o hydroizolaci, která má v sobě nějakou vrstu, která zamezuje tomu pronikání radonu z podloží dovnitř do baráku, takže tam je nějaká hliníková folie je vevnitř navařená a ty spoje jsou pečlivě svařený tak, aby ten radon nepronikal do toho vnitřního prostředí toho domu. Radonovou sondu tu tady jednoduše umístím, je potřeba ji zapnout, tady je jenom jeden přepínač on-off, je tam nabíjecí USBčko, kontrolka status, kontrolka napájení nebo
nabíjení a anténa. Pomocí toho USB, které jdou ještě ty data z té sondy stáhnout. Tahle ta sonda komunikuje přes síť Sigfox. Ta síť má docela velký pokrytí v České republice, ale stejně jsou místa, kde to pokrytí nemusí být úplně ideální, takže je možný tu sondu prostě, nebo ty data z té sondy stáhnout i následně pomocí počítače, ale pokud bude signál, tak vlastně na tom webu se dá prohlížet ten stav toho radonu online víceméně, nebo každou hodinu to posílá nějaký ty data, takže v podstatě to sledování je online. Já tu sondu tady umístím takhle někde. A teď vlastně už probíhá to měření, tu sondu už mám zaplou několik hodin, takže ono to vždycky tu hodinu měří, průměruje to nějako ty data, co to naměřilo, a jednou za hodinu to posílá na ten web, pokud je to připojení v pohodě. Tady v tomhletom místě, i když to je uvnitř uzavřený v baráku, tak mám vyzkoušený, že ty data z toho chodějí. To umístění té sondy je důležitý zvážit nějak logicky. Nemělo by být umístěná někde u oken, když otevřete okno a dáte před to sondu, tak je jasný, že budete měřit spíš ten venkovní vzduch než ten vnitřní vzduch, takže je dobrý uzavřít ty místnosti nebo uzavřít takovým stylem, v jakým vlastně ten dům potom bude pracovat. Takže když to tady celý zabalíte do igelitu a pak když až tady člověk bude bydlet, bude tady mít zaplou rekuperaci, tak ty hodnoty můžou být samozřejmě jiný. Tady pak bude umístěná rekuperace v tomhle baráku, takže ta výměna vzduchu bude větší, než je třeba teď. Ale teď momentálně ten barák není úplně zatěsněný tím stylem, že třeba garážový vrata ještě nejsou úplně dodělaný, takže tam to trošku může větrat, ale takový nějaký reálný prostředí by už mohlo být v podstatě teď. Takže já tady budu několik dní, asi ideálně týden, naměřovat ty hodnoty toho radonu a pak se kouknem na tu tabulku, jak to bude vypadat. Je možný, že s tou sondou budu někde šachovat, že změním buď to její umístění, možná to dám ještě na jinačí stavbu, takže tam třeba budou dva grafy. Já už jsem zkoušel doma měřit, jakoby v bytě, v kterým teď bydlím, a tam ty hodnoty jsou o něco větší, než jsem naměřil tady, ale pokud ty naměřené čísla nepřekračují nějaký doporučený normou daný hodnoty, tak s tím asi nebude problém. Takže já takhle měřím, venku je slunce, vypadá to docela pěkně, přestalo pršet konečně, snad to chvilku vydrží a já budu pokračovat teď na stavbě a až doměřím nějaký ty hodnoty, tak se koukneme, jak vypadají ty grafy z té sondy. Tak jak vidíte, to umístění radonové sondy stačí to fakt jenom někde položit na stavbě nebo v bytě to normálně položíte prostě někde do rohu. Důležitý je, aby kolem toho třeba se nevětralo nebo nebylo to u nějakého otevřeného okna, kde by ty výsledky byly zkreslený, protože samozřejmě chcete vidět reální výsledky, ne výsledky radonu, který je vlastně, jaká je koncentrace venku. Aha. To zobrazení samotného toho radonu je tady v systému Montes, je to na tesláckých stránkách. Po přihlášení se klikne jenom na přehledy, senzory, detaily a teď vidím, že tady máme jeden senzor připojený, což je ten radonový. Já už jsem několik dní neměřil, takže já se tady vrátím zpátky na 30-denní průměr nebo na 30-denní měření a jde vidět, že tohleto měření to jsem neprováděl já, tady pak byla chvilku mezera. A tohleto měření je vlastně, který jsem prováděl já. První nějaký dva dny zhruba jsem měl tu radonovou sondu v bytě, kde momentálně bydlím, takže tady jde vidět ta koncentrace, že je o něco vyšší. Dejme tomu, že ty průměrné hodnoty jsou kolem 50 becquerelů na metr krychlovej, což je v pohodě, ale je to víc třeba teď než na té stavbě. A tady je ta stavba, je to někde tady od toho 31.5. zhruba. A ty hodnoty jsou, dejme tomu, průměrně kolem 20 becquerelů na metr krychlový, což odpovídá úplně v pohodě všem těm různým normám, které na to jsou. Ta sonda byla samozřejmě uzavřená uvnitř domů, kde nebyly otevřené okna zrovna, takže ty hodnoty by mohly být nějaký adekvátní. Pokud by ty hodnoty byly vysoké, dejme tomu 200 becquerelů nebo i víc, tak je určitě někde nějaký problém. Chtělo by to řešit buď to s tím ústavem radiační ochrany, zkontrolovat ty protiradonové lepenky nebo dát druhou vrstvu, zkontrolovat ty prostupy, skrz který může ten radon procházet do toho interiéru toho domu. A určitě je dobrý nějakým zvýšeným stylem větrat. Pokud se bude měřit třeba v tom bytě nebo v nějakém starším baráku, kde ty koncentrace můžou být opravdu vysoký, tak bývá běžný, že se tam přidává třeba nějaká rekuperace nebo třeba do jedné místnosti se vloží nějaká taková ta single rekuperace jenom přes stěnu, že to větrá navenek. Dochází ke zvýšenému větrání vlastně v průběhu celého toho dne.
Dneska ty okna jsou většinou do dře zatěsněný, takže ta místnost sama o sobě většinou nemá nějaký dostatečný větrání. Musí se pak používat nějaká mikroventilace. Jsou to zase problémy s tím, že se vyvětrává teplo a tak dále, takže je potřeba proti tomu udělat nějaké opatření. Ta rekuperace se nabízí jako jakoby nejjednodušší záležitost. Navíc se tím vrací zpátky to teplo do té místnosti nebo do toho interiéru toho domu, takže je to i z ekonomického hlediska třeba výhodný. Samozřejmě ten nákup té rekuperace má taky nějakou cenu, takže je potřeba zvážit tyhle všechny věci. Takže takhle by to bylo, to měření radonu, je to poměrně jednoduchý, určitě doporučuji si změřit radon předtím, než začnete dělat ty podlahy. Doporučuji kouknout na tu stránku Petr Pec, kde se dají ty sondy objednat, mimo jiné se tam dá objednat víc těch sond, je tady to měření radonu, což jsem používal já, ale mají tady i záplavový senzory, detektory kouře, hlídání neoprávněného vstupu, což by se dalo použít, dejme tomu třeba na nějaké chatě vzdálené, kam prostě jezdíte jednou za čas, není tam ani kloudný signál, ale přes ten Sigfox to funguje všechno pěkně. Nějaké měření vzdálenosti, hladiny, určitě se to dá použít GPS lokátor, pokud něco někam posíláte, třeba nějaký kontejner, namontuje se to tam, vidíte, kudy ten váš náklad jde vlastně. Takže takovýhle věci tam mají. Je to docela zajímavý, možná kdyby o to byl zájem, tak bych se s nima mohl zkusit domluvit, jestli by mi půjčili ještě nějakou sondu nebo nějaké další zařízení, abyste viděli, jak vlastně tyhle ty věci fungují. Pak je tady ještě teda ten web Radon Online, což je v podstatě podobná stránka, jako jsem ukazoval teď. Jsou tady nějaký tipy, je tady nějaký blog, jak to použít, nějaký informace další o tom radonu. A samozřejmě tady jsou ty stránky Tesly, kde mimo těch radonových sond, tady jsou i nějaké další věci. Samozřejmě asi vás nebudou zajímat nějaký mikrovlnné spoje, ale jsou tady domovní zvonky, zabezpečovací systémy, takže třeba můžete se sem taky kouknout, kde vidět, že Tesla stále funguje, stále ta firma žije. A určitě samozřejmě web svépomocí, který mi zprostředkoval zapůjčení té sondy, takže mrkněte na svépomocí, vycházejí tam furt nový články. Já tam taky píšu, bude tam článek o té radonové sondě, bude to i na mém webu a tohle video, to už jste asi teď navštívili. Takže se mějte, měřte radon, buďte zdraví, tak čau.